přátelé, opět zdravím ze staroslavného města Vilna. Znovu se vrátila zima, aspoň teda mrazy, mezitím stačilo všechno roztát, ale to, že teďka je vlastně, že není sníh, ale ani voda, je takové jakoby arktické sucho a aspoň svítí slunce, takže tady je kousek sněhu zůstal, to už jsou takové jako žalostné zbytky, ale vzhledem k tomu, že už byly jako teploty hodně nad 0 stupňů, bylo třeba jako i plus 5, tak já vím, že pro lidi, které, pro naše posluchače, kteří přebývají někde třeba ve Francii, byť teda na severním pobřeží, tak je to směšné, ale pleť pán Bůh za to. Objevily se takové, pod tím sněhem se objevily takové, jako řekl bych, po arktické půdy. Ale to slunce tak nějak jako pěkně všechno vykresluje. A dokonce zde kříž Krista zamyšleného, Christ Pensive anglicky, Kristus Frasobliver, je pěkně vidět. Můžeme si přečíst, co tam je napsáno, Je vous siems už deviné, znamená si těm, kdo byli zabiti za vlast, kovoju siem stelio s bojujícím za ní ir dva siškaj adgi metan tiems. To bude něco duchovně, něco od bych jako obrozujícím něco jí, nebo těm, kdo se duchovně obrodili, nevím. A pěkný lidový kříž. S tímto pohledem a s pohledem na náměstí Lukiškes, kde prý byla nějaká snad komunistická nebo možná ještě nacistické vězení, se loučím.